Můžete mi klidně psát, že jsem píča vyžraná, nebo že ťápu, jo, klidně píšte, já vás zablokuju, ale dívejte se, už to jakž takž utichlo ohledně té skurvené Ukrajiny. A dívejte se, najednou už zase prostě Ukrajina, budou se tam cpat prachy, bude se podporovat, jo. No je to normální, kurva, než aby podporovali náš národ, naše mladé lidi? To je do nebes volající, ale to je všecko tím, že lidi drží rypáky. Jo, to je všecko tím, kdyby se náš český národ zbouřil a udělala se defenestrace, jako to bylo za dávných dob, že se házeli hen tito končele a všetci z oken ven, tak vám říkám, že toto tady nebude takový bordel. Ale že český národ drží rypáky, jo, proto oni s náma tak točí. Ach bože, jsem úplně z toho fakt v prdeli ze všeckého.